Za ním! Foukne nám jako v loni! Dveře! Vy jste vraštěný, že jo? Proboha, komisaři, co to děláte? Vždyť jste urval dveře! Kašlu na to! Takhle byste mohl vypadnout, přestaňte bláznit! Počkejte, přinesu padák! Tady je! Navlečte si ho! Proboha, piloti, co se tak vlečete? Pospěšte si! Jo! Tak hore, už jste u něj, pojem! Vždyť jste si tady zapomněl padák! Připíšte se aspoň kapánek! Pochloupek! No počkej! Komisaři, nedělejte hlouposti a vemte si padák! Mám ho! Ale to je jenom pytel! Nemůžete skákat bez padáku! A neblázně do komisaři, vemte si to! Kašlu na to a dokonce dvakrát! Pojďte dovnitř, slyšíte? Běžím na něj! Kam utíkáte? Počkejte, komisaři! Zatracenej cvok!